svých 13 let si dělám věci po svým. Jedno velký solo, a to každý den, komplet celý rok. Nosím si, co chci, mám vlastní názory a když na to mám náladu, tak si jen tak klidně z fleku vyšvihnu hvězdu. Zakryš! Teda nic vezlim, ale teď ve 13 jsem už oficiálně dospělá. Aspoň podle dopravního podniku Toronto. To ti gratuluju. Člověk se nezastaví, co?